Ahoj, vitajte pri ďalšom pokračovaní v hre Planet Crafter. Ako stále sme tu spolu s Albim. Ahoj Albi. Ahoj Ruda. Tak jsme tady nahoře v té naší skladišti. Áno. Miliónu věcí. Bohužiaľ, no chýbajú nám zase nejaké veci na ďalšiu stavbu, ale už ako chcel by som to tiež takto zautomatizovať, ako to máme tu, no nie sú materiály. Desky. No áno, hlavne tie plošné spoje. Prachy, jo, keď sa asi vrátil. Áno, ja som naposledy dal všetko predávať. Tak jsem tady vyrobil ty články energetické, jak se někam vydáme do nějakých lodí ještě. Dobre. To, a ideme s autami, či? Asi bych se vydal na někam. Tam to určitě hodně, ať to poberem. A do který? Tam no, dozadu? neviem, vravím, ja viem, že je určite v tej púšti, že tam bolo, ale či ešte aj niekde inde. No určite bolo ešte, čo sme tam blúdili. Co všude možne. V tej jaskyni, či kde sme to boli. Bože, kto tu nasadil tieto stromy? Počkej, ten, ktorou poušť myslíš? Tam je zádu, jo? Tam v tom podzemí, čo sme boli a púšť, áno, tamto vzadu tú loď, čo vidno. Toto nebol dobrý nápad, toto musíme preriediť. Trošku ty stromy přesunout. No, tam znáhňat se, takže tam je tu loď, myslím. Áno. Asi jo. Tady zarostlý. Vodička, kterou už nikdo nepotřebuje naštěstí. Tak, tady, nechali jsme něco v boudě. Ja sa len napijem trošku. Nic, vůbec nic, nic jsme tady nenechali. Tak jdeme dovnútra to najít. No môžeme. Aby se to bylo vlevo. Nebo... Neviem na ktorej strane, no musíme hľadať. A tady je žebřík. Když najdu nějaký čipy, tak rozeberu, ale zatím žádný nevidím. A tuto asi hore. Nic nedělá. Nie? Hore, no. Dobře. Áno. Tou pravou chodbou, keď ideš na koniec, je tam rebrík hore. Chodbou. Vlastně zamotal. Jo. Takže pravou. Počkej. No, počkej, kde východ? Jo, tady. Takže pravou jsem, jasně. Konec. Jo, tady. Jsem tady. Nevidím to. Tak strkám. Aha, tu sa otvorili nejaké priestory. Prachy, samý prachy. Kde jsi sem, tak já jdu sem. Těchto priestor. Trezor, tam bude peněz. A čipy. Mám 4. Ja 2. Semínka tady asi budu nechávat. A trezor je tady, no. Ježiš, těch tokenů. Tady ty pojistky. Nějaký jadřík, obsidián. Tyče, semínka tady nechám. Všechno. Což tady. Tak ještě tady. Počkej, tam je ten. Ještě možná v té druhé chodbě. No ešte niekde popozeráme, hej. Tady to bylo asi. Ja, tu je ten oný. Oný. Prostě něco letí. Tu sme boli. Aha, tu je východ. Má super aloj, jasně. Takže tady jsem si zadržel. Tady má se nic. Tam to teda. A čo to padá? Meteority asi super alojový bych řekl. To se odchází teď.
asi všechno. Super aloj, no tak to pozbieram. To bylo jsem z toho zásah, to bylo. Ano? Jako jsme zdraví nejednou. Asi dostali šutrem do hlavy. Ale ja nemám jedlo, Albi. A som zomrel. Ale tiež som dostal zásah. Já znova mám taky umřel. A ja som doma. Pojď se sběrout. Teď pozbírá tu aloj. Počkaj, to je nejaké divné. Čo ma trafil asi ten oný? No, teď však mě taky. Dvakrát dokonce. Tyhle, sbírat zrovna na té hladině, když jsem. No, tyhle, to nepozbírám. Aloj. No, to sem ani nepodávam všetko. No, pydle. To je však na půl nehodě. Čekaj, sem, dáme sem. No, tady bude ještě všude možně, ale ty, hledej to tady. Hledej to tady. Aloj. Já už jsem plnej, ale. No idem tam naspäť. Musíme zbývat asi. Ale volá, čo mi tu svieti, uláka kvapka krví a plus plus. To jedno jídlo totiž, no, to mizí. To jedno jídlo totiž jakoby, že ti tak rychle neubejvá voda. Taková ta miska. Jaj. No, to máš, když se najíš, tak ti pomalejší ubejvá voda. Ale už nevidím, ale našel jsem bedničku. No ta bednička je moja. Jo, to je tvoje, tak nic, no. To bolo niekde za loďou. Jo. Aha, mám oné. Ten kľúč. Aloj zmizela. Jo, tady, no vidíš. Aloj zmizela už všechna. A kde mám bedničku? Takhle na tou lodíš, pojď dál a dál. Vidím zalet. Aha, vidím. Tam. No ja som zbieral tie super aloje a asi ma trafilo, lebo začalo mi miznúť zdravie. Dvakrát dokonce. Tyhle další. Už znova letěj další. Ty volá, jsem už znova. No tak musím sa schovať aj ja. Já často ne. Jídlo, čím bych seš tak vylečil. Já nevím, kam půjdem potom. No ja idem do auta, rovno sadnem do auta, o aute hádam ma nezničí. Bylo i tam vzadu, jak je takový ten velký kruh. Takový to kolo. No, aj tam bolo, áno, veď vravím, že v tej jaskyni, čo sme tam boli, tak tam bol tiež. Tak neviem, poď, kde ideš, ja pôjdem za tebou. Já jsem taky za tebou. Tady kam jdu. Kde jsme teď? Jaký jsme tady? Teď jsme vyrazili. Počkaj, musím aj ja pozrieť, kam som sa vybral. Tudy, to nevím. Ale dobre, tadiaľ to prejdeme tam dozadu. To jsem ty dopadl. Ne. Niečo je. Vole, tak ale to je místo. No dobrý, já jsem asi skončil. Prečo? Protože jsem na takovém, no tady vole, místě zrovna. Keď se nedalo vidět. Kde bola tá bednička? Ja som videl bedničku z auta. A tu. Já kam jedeš teda?
Kam jdem? No, hore k tomu oblúku si vravel, nie? No, tudy se tam nedá podat úplně. Tamhle, s nějak vůbec tudy teda. No, to je ten kanion všude. Můžeme říct pod spodem. Já zase tam taky hopnu, koukám. No ja už ho vidím, ja už som za chvíľu tam. Už sa mi řídím za tebou. Tu. Ja len pozriem. Počkaj, toto sa vyhádžem sa do auta. Musím zjít, tak. Hop, tak jsme tady něco. Ne, to je text. Nechali. Jdem na to. Hlubeničko. Tu je niečo? Nič, dobré. Už je si dnu? Už jsem dnu. Bedničky jsme nějaký, ale ty samý bordel. Zajímavý. Nevím, kde to bylo. Je to zatopený, neblbý. Sedí se vedou. Jestli to bylo v tom zatopeném území někde. No, je to možné. Ale je ta jeskyně taková. Aha, áno, pod vodou je to, Albi, už som pri tom. Tam vzadu to je. Ale čipy. Čipy. Už to tam napája. Pustil si? Jo, je to tam, ty to tady snad nechám radši. Měl to být spuštěný. Je vlastně spousta čipů dalších. Aha, tu je ta jaskyňa. Rychnout, tady se nedá rychnout. Tady se dá rychnout. Dobrý. A otvorilo sa niečo? Či našiel si dačo? Je to tohle určitě. Kde? Tyhle tak ještě na půl hodě. Tady je trezor zase jeden. Spousta čipů. Tyhle, ale já musím vém někam. Tyhle říkám, já jsem jsou ty asteroidy. Ale kudy? Tady. Je něco modrý a se padá pro změnu. Jsou stejné. No tu sa to dávalo. No ja neviem, čo sa otvorilo, nič som nenašiel. A tu? Metry. Se vyhodil. No, já si taky našel pozor. Vidě. Jeskyňák se. Ty vole, něco padá tady. Tady to je ono. Jo. Až tak to bedničce. Ale čipy další. Dobrých 15 čipů jsem tady asi slil. Tak si vzal. Já semínka. A rozobrať sa už nedá asi nič. Nic tu nevidím. Nevím, se ještě někde, na té straně nic. Tam. Tady už nic nevidím. Tady. No, asi už nič. Nechá nějaký bordel. Taky nic nevidím. Otvoreného nic, asi čiči. No tak dobre, ja mám niečo. Je to 8. Už taky zmizelo asi. 8. Tak kam teraz? Kde ešte je? Ale už asi nemáš, čo? Tam už nemám ten tononc.
výbušninu. Klíč. Bude další něco proti, říkej mi. Jo, aj si mi to sem nahádzal, dobre. A on někam házal, nevím, který. To je jedno, veď to vyhádžeme potom tam. No dobre, tak asi už naspäť nie, no tak kam inám, keď nemáme ďalšie. Nemáme pulzár na ty další. Jdem tady. Ale pulzári... Jdu tudy. Tak... Môžeme ísť pozrieť. Najdem. A tam dá ten těžič někde, počkej. Kde? Asi to máme místo. No, co pak dá vyrábět, ale... Áno, ale až neskôr. Se ještě neotevřel. Ježíš, pít třeba. Jaj! No jasné, že som trafil tú skalu. Je, hele, klíč, tam jsme nebrali, počkej, něco říká, tam jsme asi brali. Tady v těch místech, ne, nevybrali, ale našel jsem další ten klíč. Mám asi 4. No a asi by som mal teda sa i vrátiť tam pre ten. Čo som tam nechal. Když nastavíme skříně, budeme to přes dron. Je tady ta možnost, počkej, to sem, tady. Vlastně A ešte chcem ísť pozrieť sem, či náhodou tu no tiež není. Lebo som si neistý. Kde? Vedľa nás, čo sme cestou, čo máme. Jsi to malý, myslím, že No. nebyl. No ale minimálne sú tu, aha, tieto dosky, takže tie zoberiem. Ten zabrzdil kyslík. Dáme skříň asi na kyslík, že ne? Tady je pulzár nějaký. To je zabrdal tady. Nie, tu asi nie je. Že ne, člověče. Je, napít. Toto myslím, že sa dá asi tiež zobrať. Do čoho som to narazil? Kde to je? Už to tu není? Nedá? Nasadili sme to príliš blízko, Albi. No tak asi mu pomôžem trošku triediť. No minimálne tieto dosky a super aloje. To narobím. Tie skrine zase. A kam sme dali ten kľúč? Ten jeden. Já jsem udělal skříň vedle těch motorů věcí a jsem dal 2. Aha, dobre. Pridám tretí. Ostatní nevím. Tak jedno auto je prázdný.
Sem budeme dávať čo ešte, čo nám nechce triediť. No jo. Dosky jsem tady neviděl, tady jsou dosky. Dožili, ktorých je. Je aj tieto explozívny prášok, dobré. A toto ešte... Toto tiež môže všetko dávať preč. Explozívny prášok. Jo. Toto je, tu je. Tady máme někde motory, nebo nemáme tady? Sú. Když si najdu. No jo, metán, bakterie, kora. Ako sa to volá? Motory. Pak mám dobre, explozívny. Energy generators. Ale tady to přidává energii, že to dělá. Jsme mohli postavit. A tohle je nějaký čas, rychlejší to vyrábí. Tak kam dát. Máme tu nejaké super aloje ešte? Tieto výrobníky. Tu sa čo dá vyrábať? To asi ani... Nie, tieto osmium rod. Dobre, tak dám sem. Ano, máme... Explosiv máme? Potrebujem osmium a super aloj. Ještě dám k tomu. Osmium a super... Nemám vodu. Tu bola volade voda. A jedlo. Mám voda. Hej, máme víc energie, super. Tak zbylý model dáme se. Asi. Něco kyslík. Produkce, tlak. Okay. Tu môžeš vyrábať. Čo som to chcel? Aha, tieto osmiové tyče. A odnáša ich preč. Farmák, jsme udělal tu obrazovku, kdo ho udělal. Ano, už je. Mis. On mi spravil všetky. Dobre, no. Stane sa. Jeden trikový. Jo, tady můžeme dělat pulzár, tu už portál, baťoch, mutagen. Potreboval by som, aby som nemusel stále behať, ten rozoberací presuniem tiež hore. Dáme ho niekam, neviem kam. Sem napríklad. Ne. On mi to hneď zobral. Kdo, co? Dobre, tak to nie. To nechcem. Dal som si rozobrať. A len čo mi to rozobralo, tak mi to hneď spravilo z toho znova to, čo bolo. Tak to, ako to som nečakal. Neviem. Skúsim druhýkrát, druhý pokus. No, a už to aj odnieslo. Máme k tomu tady nějaký nebo tak já to třeba dole spíš. Explosiv. No dobre, sem to nedosiahne. Jaký to jídlo. Chcel som robiť tieto výrobníky ešte.
Exploziv. Tady. No a tu by sme mohli vyrábať ktoré? Křičku a křičku. Nugety, tie ešte nevyrábame. Odvážať. Tu. Venku. Já se třeba zbavit těch. Křička. Co ještě třeba zahrádku? Hnojivo vyrábame niekde, Albi? Nepamätám, nie. Tak budeme vyrábať tuto hnojiva. Může se vyrábat. Jednotkové. Áno, odvážať. Tak. Dvojkové. A tuto. Dobre, tak už nám to kraftí. Všechno. Téměř všechno. Tak. No a čo ešte nemáme postavené a hodilo by sa? Tohle. Ještě 2 zahrádky mají na všechno. Zatím. Ty záhradky máme, vravíš, na všetko? Čekej. Všechno. Tak všechno, tady se nic není. Jak jsme to nastavili? No. To je náš heater. Lepší. Koľko máme? 4? A hitre vymením tiež. Čo tam potrebujem? Tohle. Iridium, explozívny super aloj. Super. Explozívne som dával niekam sem. Co ty motýle. Lepší. Tam potrebujem... Dobre, čiže iridium a super aloj. To je tyhle blbý. A no, ale to ani nedám, čiže musím sa trošku zbaviť niečoho. Tím další třeba motýlí farmy. Tak. Jo. A iridiové boli tu. Raz, 2, 3, toto nie. A ešte tieto tyče dám vyrábať. Aha, ešte tu máme veľa iridia. To... Len kontrola, mám všetko? Mám. To nebude bejt. Budeme obchodovať s ním. No jo. A zaholit. Aha, tyče už lietajú. Musím pozbierať. Se to dostal. Máme tady ještě ten nebo už Je, to je veľké. Tak, je to zničiť. Už vyzerá. Ešte aj sem niečo padlo. Nevidím. No to sa mi sem ani nezmestí. Kdo co? Tak dáme další motýle. Třeba tady. A mám plný inventár. Jen co budeme mít. Kukle. No, musím to spraviť ináč. Už. Toto nepotrebujem. Nepotrebujem. Toto mám. Osmiu mám. Jo, krása. Toto musím odstrániť. Aha, najprv to vybrať. Čekaj, to asi... Jak to, že mi chýba iridium? Tam nitrogen můžou dávat. Tam metan. Šikrována teda.
Mám zrušit. To nechci. To nechci. Voda. To vřelo, jsem si nějak nevšiml ani. To. A sem dám. To bol tento optimizér. Pink, pink. Bakterie máme nahoře. No, teplo už vybehlo. 3,5 milióna. Mizí. Asi něco vaří tady někdo. A ešte by som porobil nejaké drony, nech to rýchlejšie odvážajú, nestíhajú. Motor, obvod, železo. No, železa máme plno. Počkaj, to mám aj v aute. Dobre. Nemáme? Ne, nemáme. Nemáme motory. Tu. A tých je dosť. Presne. Takto a dosky, tí sme mali tiež už slušnú zásobu. Čo je? Bioplastik tady někde nahoře. Dál, víc, jsem to někde viděl. Tady kobal bioplastické. Tady, to máme tady dole. V komůrce. Klidíme. No, narobil som, čo sa mi dalo. Čím to máme sem? Máme 19 dronov, Albi. Panečku. Nebudou nudit. Tak nech makajú. Ty se budou nudit. A toto nech to vyprázdňujú. A je to nastavené na vyššiu prioritu. Aj tak na to nemajú čas voláko. Ale toto už vyprázdnili, super. Tieto pulzary, tie dám asi hore. Ale to tiež poprerábame. Máme tu 6 pulzárov. Na čo si ich potreboval? No teď už na nic. Bylo, že nevím co. Předtím. Čujem. Komandě za olej. Chci hledat tady. Oj. Komandě se někde viděl. Nemám to kam dať teraz. No nič, no bude to tu. Tento fertilizer, to všetko toto funguje. Jo, už budem dělat obýváček. A idem, Albi, vieš čo, ja idem tam dozadu. Kam? Idem zobrať ten jeden kľúč tam dozadu. Jo. Kapsá výstavku, daj k tomu. No, len tam prebehnem a hneď som naspäť. A skontrolujem, či povynášali tie veci, čo sme mali nastavené, ale tak hádam áno. To môžem ísť pozrieť hore. A už môžeme konečne vyrábať aj tie dosky, takže to hneď spravím, keď sa vrátim. Jo, třeba tolik. Kandačky.
Nejaký motýle. Toto si zoberiem, toto zatiaľ nie. Okay. A tu máme pulzary. Okay. Počkaj, si tiež mimochodem, že teda budeme sa tam taká po mapě. Vidíme nikde. Vypadá to. Chýba tady skyně. Daj. Počkaj, tuto hore tiež bolo. Motýly. To bolo tu. No super to poprečistievali. Tieto mutagény, neviem, či je nastavené, ten zoberem. A ešte tam dozadu, k tej lodi. Tak. Dovolí. No. Vidím ďalší kľúč. Tak, ber. A ten je prázdny. Takže ten... Zkusí ještě párku. Tady je kyslík. Kyslík. Šilíkový. Desky. Další motýle. No, nepodnášali to ešte, akože je to už relatívne dosť prázdne. Ale ne zcela. Ale nie celkom, aspoň tie veci také, čo máme málo, poberem rovno naspäť. Ich je dosť, takže to nech postupne donáša. Dobre. Ja by som ešte skúsil ísť tam, kde sme to blúdili. Na Frank, co máš na mysli? Kde sme to blúdili? No, do toho reaktora, ten energetický. To jo, ale nevím, kde myslíš. No, ja ti poviem. Jako došel by ještě asi. Jestli máme pulzár. Ja mám 6 pulzárov. Smím tady nikde. No, nestíhajú to, neviem, prečo to nechcú nosiť. Je to moc pro začátek. Tak. Ale veď ich je 19, nech pracujú. Jeden mám vyrobený. Dobre, tak čo tam potrebujem? Kyslík nepotrebujem. Jedlo mám. Ale mám aj kyslík pre istotu. A ešte si zoberem pre istotu jednu vodu. Kam jsem to dal? Tak vzadu.
Ešte jednu vodu si zoberiem. Tak môžeme ísť. Dobře, já se tě budu držet, já nevím, kam myslíš. No tu dozadu, poď, zaletíme tam. Jak jsme bloudili. Kam? Počkaj, ako som si to splietol. Nie, to bolo. No mě úplně utek. Ja som doma. Já taky. Vidíš ma? No, Tak poď. Tu niekde bola jaskyňa a v tej jaskyni sme blúdili a pekne dobre dlho. Ale neviem, kde to bolo, tá jaskyňa. dovolit. Alebo tu? Tu, asi tu. Áno, tu, Albi, to pamätáš si? Jo. Asi. No, ale teraz neviem kadiaľ. To taky ne. Taká budínka. A tam červo, tak to určitě ne. No už zase pamatuju. Tady dolů. Kde? Áno, tadiaľ to a sa mi vidí nakoniec a doľava, mám taký pocit. My jsme hodně bloudili. No tu sme veľmi dlho blúdili. Tady to není. No je to tu volať, je to tu musí byť. Boli to také schody hore. Tady jsou schody hore. Ale kde si mi zmizol zase, aby sme išli spolu? Jsem našel ty schody hore. A kde si odbočil? Už nevím. Taky není ono. Takže samá bednička. No som už aj ja pri nejakých schodoch hore. Ale pri tých nesprávnych, ja som v tej kuchynke. Tak, já jsem za tebou. Si za mnou? No. Aha. Neviem, kde to bolo. Jaký železo, jávený. Nie. Tu nie. Tu druhý schody nahoru. Prdele. To nebylo. V těch schodech nahoru určitě ne. Počkaj, tu sme vyhadzovali. Z šichro. Podľa mňa sem sa ide ďalej. Len to treba otvoriť. Pri tomto železe, čo je vyhodený. Jen to otvoriť. Takže to tady nebylo, ale... Tam nič není. Tady výbušně. Počkej, to je z druhé strany vlastně. A už nevím, člověče. Fakt nie. Tu na to není. No asi sa vrátim naspäť. Táto sem sme vošli a to sme išli stadiaľ, to nie kadiaľ. Nie, tadiaľ to. A ja som už som to našiel. Už som to našiel, Albi. Poď k tomu železu, čo sme tu narozhadzovali, ak vieš, kde to bolo. Jak to řekne. Poď k tomu železu. No, už si tu pri mne. Poď a sem. Jo, tady.
je tam. No a čo sa otvorilo? Je to možný. Toto bolo otvorené. Asi tu? Matka, tady asi. Tady je spousta trezorů, v těch jsme byli asi. A, našiel som trezor. Ale prázdny. Jsme chli nějaký drobnosti jenom. Tudy ne. Počkej to. A třeba ty lidíky aspoň zatím. Tu sme boli asi, lebo tu je samé železo všade. Tak zpátky. Určitě to bylo ty kulatý dveře nějaký. To sa nedá nič rozobrať, nie? Sú nejaké schody hore, tu je čo? To je sejbel asi. No som sa zasekol. Tu sme boli. Tady to se asi otevřelo a tady se asi teda byl. Ne. Tady jsou ještě nějaký kačky a samý semeno zase. Čo písalo? Tady, když to proběhnu. Se v té kuchyni. Tady to bylo otevřený. Už jsem to asi nějak tyhle. Tohle. Další trezor. Třát. Aha, dobre, zase som pri tom trezore. Zase nějaký meteorit. No táto sa ide hore. Našiel si niečo, čo sa dá otvoriť? Teda, kde sme neboli? Ako si ho... Lebo ja sa asi zase mocem len v tých miestnostiach, kde sme už boli. Nějaký místnosti, nějaký trezor. Jsem tam. Jak jsem tady zamocený. Nie, tu som už bol. Tu som bol. Tu je niečo nové. Tu som bol, lebo som to tu vyprázdnil. To už asi prošli všechno tady dole. Se tak nějak motám dokola. Co je tam východ, ne tady. Tady je východ, jo, tady je východ, to, nebo není, jo je. Teď se celá otevřelo náhodou. Nie. Ne? Teraz sa netrafím k východu, zase ja. Ja už som venku. No, to sa ti povie. Počkaj, to sme... Dobre, čiže... Niekadiaľ, stadiaľ to... by sme sa mali dostať von. Ja už som venku. Aj ja. Ešte pozerám, či tuto niečo nie je niečo nové. Otvorené. Není nič. Som aj ja už vonku. Som nejakú bednu.
No dobre, tak zase sme niečo našli. Čo tu mám so sebou? Ja aj toto by som mohol pozrieť, čo som to... Ja aj ten trezor som asi... Toto... Nie. Dobre, no. Ale už to vyhádzalo. Nosia to, dobre, už stíhajú. Na další zahrádku. Tieto železa. Som udělal tu rybičku vlastně. A toto T2 mutagen, ten nemáme? Tu máme ryby. Máme T3. No ještě ne, jsem chtěl udělat, ale nemáme. Vajíčka zatím. Jak to tady patří? Motory, kobalt. Jsem T3 mutagen nikde najít. No, ale mutagen vyrábame, čiže niekde je. Který? Mutagen. U bakterií jsem ho viděl spoustu. Ja ho nechcem, ja ho chcem len pozrieť. To je spousta, jak se rábí vůbec. A kde je mutagen? Nemáme na to skriňu? Ne, je u bakterií. Hele, už můžu dělat pulzar. Tu fakt som nerobil. Nitrogen 2. Bakterie 2, to jsme odnesli. Jo. Tak si pro ně doběhnu zase. A je nastavené. No nič, tak narobím zase. Dám to sem. Ale mne sa vidí, že tie mutageny som mal by dával niekam. 1, 2, 3. A kde sú baktérie? Tam v té jedné skříni. Kde? Tak jsou bakterie. Tady někde jsem je tady. To tam bylo. Tak to zmením. Pečka, hnojivo. Len baktéria sem. Tak, a tieto všetky tady. mutagény dám. Môže byť napríklad tu. Sem budeš nosiť mutagen 1. Tak, vajíčka. Druhý. Aj tretí. Čiže tu bude mutagen. No jo. A čo som to chcel vyrábať ešte, Albi? Počkaj, ja potrebujem dosky. Dosky aspoň zo 3. A na tú kraftiacu potrebujem... Tak nie, tam potrebujem osmium a super aloj. Osmium. No, ale nemám zase so sebou. Energie máme dost. A super aloj. Kolik máme klíčů? 4. Co máme? A ja som ich asi vyhodil dole. Budú v tej skrini dole v triediči. Jo. Na ní. Počkej nahoru. Však som doniesol kľúč. Že by som ho už dal do skrine, ja ti neviem. Ok, a jsou tam 4 zatím, tak nějaký máme. Davida, se tady pěkně rozstřídili. Já už se nevejím.
tyčema červenýma. Tak jdem sem. Sem. No, tuto bude. Počkej, sem všem. Zdá, že neberou tu. Trojkový a dvojkový nemôžem robiť. Dávaj. Flower. Podľa spústa buka. Prečo nemôžem robiť tento T2? Jdem na misku radši. Tak. To bude. Tam nejsou zrovna beans, ale ty rostou. Neviem. Počkej, ja som dole. Ja asi to bude mimo dosah. Pozriem tu. Zase to je to odnášel, Nie, ani tu nemôžem. Se z toho dělalo to ty pytlíčky, no. Dobre. To je krásne. Tu budeme vyrábať dosky. Raketu. Zatiaľ nemáme na to materiály, ale budeme. Tu budeme vyrábať no zatiaľ teda nič. Je tu niečo iné? Nějakou raketu, než to ukončíme. Nie. Počkej, kóra, no tak to už je nahoře tady. Kóra. Někde zase hledej špidlo. Môžem ešte? Môžem. Tak jen. Ja som nevidel kóru. A croissanty pôjdu do jedla. To je byla? Tak jsem slepej, nebo nevidím. Už tam dal? Přede mnou. Kůru. A už je tu. Desky a tady ty vole, slepota. Kůra. Bakterie. Až. Jsem se stěl mutagen. Čo tu máme? Ešte veľa kaká. Tu čokoládu. Tá sa na niečo používa? Čokoláda. Na vaření. Aha, na toto. Ne, pytel třeba hoj. Tak dám sem Tak vyberem. tieto kuky. Nech sa čokoláda míňa. No len sa asi už minula. Dobre. Múka. Bohužiaľ. A to kakao sa používa len na čokoládu, hej? Myslím, že jo. To ešte tiež sem dám. Ještě vyšlem raketu semínkovou. Tak. To Na dám závěr si tam to dej sem. znamená ještě víc. To čo bolo? Vyslal raketu semínkovou jednu. Jaj, dobre. Ale šiša to. Přistává. A odlítá. Zase zelený. Stoupnou byl? Jestli měl stoupnout, že jo? Tak až jebičky. Našel jsem jebičky. Výstavka. Tak co budeme? Mám přes hodinku, budeme končit, nebo ještě pojedeme mě? No, asi budeme končiť. Pekné akvárium. Zvířátka přibývají. Toto len chcem pozrieť, áno, pekne to vyhádzalo, takže už to funguje. Už drony stíhajú. Konečne semínka. No, ešte musíme tie semienka začať triediť. Počkaj, v aute mi ešte dačo ostalo, ale hej, toto všetko nech to tam ponosia.
A v tvojom? Tak by boli prázdný, si myslím. Hej, to je prázdne. Dobre, tak tu tam pohážem, nech to ešte potriedia a... Kde sa rozlúčime? Tu pri tabuliach? Môžem ti vidieť naše úspechy. 20%. Pribúda, aj zvieratá pribúdajú. Žabičkám. No tie rastliny volá ako tak pomenej, no čo ti ja viem. Povedal by som, že takmer vôbec. Sa zdávam, aké to malé ich těch. No, nový rybičky na příště. Zase ďalšie rybičky, hej. Super. No dobre. Tepeček, příště snad třeba nevím, tady budeme dělat nějaký ten obejvák a tak. No niečo, hej, ešte tieto skrine dáme preč a skúsime tu niečo zariadiť alebo také niečo. Aby sme mali pohodlie pri sledovaní obrazoviek. Kafíčko, cigárko. Takže se mějte a zase příště. Ahoj. Ahoj.